Poslanecká sněmovna právě skončila. Bohužel velká část našich pozměňovacích návrhů padla pod stůl. Například ten, kdy jsme chtěli, aby ošetřovné bylo ve výši 80% mzdy, protože stejně těm rodinám musíme nějak pomoci. A oni skončí velice pravděpodobně na úřadě práce a budou žádat o dávky. Tomu jsme mohli zamezit. Místo toho, aby vláda podpořila rodiny, trvá nesmyslně na tom, aby pokračovaly slevy na jízdné. To mi absolutně nedává v této situaci logiku. To je ukázkový příklad. A další je třeba ošetřovné pro OSVČ. Vláda to už mnoho týdnů slibuje, říká, že to bude, ale my jsme to tady dneska vůbec neprojednávali. Tak teď je to jenom mlhavý příslib Ministerstva průmyslu a obchodu. Tak doufejme, že aspoň tohle dotáhnou tak, aby to skutečně pomáhalo. Budeme se o to snažit, budeme to prosazovat dál.